baterky mají tyto 36 V, 40 A a budu tam dávat 48 V. Ještě jeď, Martin, ještě jeď jednou, já tě beru. A pozor na ty zatáčky. Na kolik bude samotné kolo to šlapat? To je drahé, jak si Jo. 85 000. A když vám řeknu to ostatní všechno, tak těch minimálně 150 Wh. Jenom ta baterka je na 118. Já ji mám levněji. Já jsem to pozháněl jako přímo z toho a... Ale piči to pěkně jako. To piči pěkně po té rovince, kurva. Vykláněj se! A musíš se s tím... Já jsem ti to říkal, ale manžel vzítého. Chlapi, vypojte to, mám to, ty. Já jsem ti to říkal. Říkal jsem ti to do zátačky. To je tak vratké. Musíš se vyklonit úplně na druhou stranu. To je jak sidecar.